No, jenom lidi, tohle to bude opravdu poslední díl dětského domova. Prostě mně se vymazal záběr, kde jsem měla natočený už začátek tohohle dílu, takže to mám trošku jindy, ale to nevadí, takže jdeme pokračovat v příběhu. Jsme tady, konečně. Jo, běžte si sednout tady. Všichni malí budete sedět tady plus s vámi doufám. Jo, nejde tady. Mám celý. Všichni malí budete sedět tady na tomhle kameni, dalo by se říct. A potom velcí dáme tašky, dáme se další tašku, dáme prostě semka, všechny tašky. Jo, neptejte se mě, proč mám 3 tašky, vlastně 4, tady mám věci na kupování a tady počkat. Ne, já tam nechala tu tašku s karmatkama a s počítačem. Oni se nějak vystřídají, prostě budou stát. Můžeme jít plavat? Jo, jasně. Super, no tak tady je nějaké plavání. Nějaké plavky. Pro mě takhle se půjde převleknout. Já chci můj ocas. Tak. Já si můžu ukonit tohle plavku. Dneska nějak pěkně. Ne, nemáme pro vás plavičky, takže nepůjdete do kupace dneska. To není fér. To není spolu. Jakože lidi, jakože už je prostě třeba 5:30 večer. No, já tady trochu uklidím. A vendám jen všem pyžama, jo, a pyžama si budou sedět ještě. No, ono to totiž potom půjde vyhodit, proto jsem vzala radši všechno zbočení. Tady. Dneska je jedno, v čem budu spát. Tak a prostě tady. Kolik mám? 5. No, já mám 4 pyžama. Kde je to poslední? Tady. Jo, oni jsou tady a tady prostě je tohle se vytáhnout. Tohle budu mít jednoho kazítra na sobě. Doufám. Tak. Tak, tohle jsou dneska. Něco zatím. Pojďte zlatíčka, převlíkneme vás.
Nemáte tohle tašku. Tak, to tam. Sakra, já to vyhodila. No, tak v tomhle budete i zítra celý den. Stejně vy nikam nepůjdete, takže můžete jít rovnou spát. Tak jo. Děcka, pojďte už. Jo. Běžte. Bylo fajně. Jo. Bylo. Sakra, já vyhodila pyžamo. Jsem blbá. Tak něco náhradního, tady třeba tohle. Jo, já vím, že je to kluk a jsou to šaty, tak... Ale prostě já jsem omylem vyhodila jeho pyžamo. My budeme spát takhle a... Tady máte 3 spacáky a tak se rozhodněte. Tenhle chci já. My je dáme do spacáků. Tenhle chci já. Čistě reálně. No, konečně. Tohle je klučičí, tam se vám. Tohle je zase holčičí spatřil. Já budu spát v kámi. Aspoň to jediná z vás můžu dozvolovat. Počkej, budu spát s tebou. Je ti zima? Ne. To je dobrý. Prostě jakože ráno, jo, prostě. Chápete mě. Dobré ráno. Dobré ráno. Máte hlad? Ne. Dobře, tak vy se... Starší se převlékněte, mladší ne, protože jsem prostě ztratila vaši tašku. No, nevadí. Jo, někdo si prostě vemte tohle. To si vezmu já. Prosím. Jo, jasně. Tak. No, vidíš, jak ti to vyžívím. Já stejně ty obložky budu vyhazovat, jo, takže to je prakticky jedno. Tak a vezmu si tyhle sponičky.
Já si vezmu buď tady tohle. Já půjdu prostě úplně mimo, ať se můžete v klidu převlíknout. Děkuji. Teď si vezmu tohle, nebo si vezmu tohle. A asi spíš tohle. Já si vezmu tohle. A tohle pojďte do koše. Je to ještě něco zajímavého? No. Prostě... No, nevím, kde. No, to je jedno. To bude za kočka? Ne, ani tak prostě ne. No, tak na to prostě seru. Pardon, lidi. Jo, ještě, já myslím, že začíná tak trochu prostě. Nebo ne, víte co, já nebudu mít tohle, já chci vezmout tohle. Jinak ty všechny obličky byly z Malaja, takže... Jo. Tam já nevím, jak se lehnout. Pardon, lidi, teďka slyšíte samé šustivé zvuky, ale já nevím, dělá jak se lehnout. A já si vezmu tady. Prohodíme si sponky. Tak dobře. Paní Čolko, můžeme dneska mistři domova. No, já nevidím problém. Tak jo. No tak prostě jdeme. To si vezmu, protože tahle taška je moje. Ne, no a můžeme jít. No prostě už jsme tady. Jo. Chcete zmrzku? Tak můžeme si dát, že jo. Tak já chci tohle. No, já chci 100% tohle. A potom přešlení. No a dobrý den. Jestli jako z jediná zvládnu. Tuhle zmrzlenku a... tohle. No, tak dvakrát, no, nevadí. Ještě zaplatit. Tak, zaplaceno. Tak, jdem si to sníst. Jo, čekám. No to jsou koše. Prostě haló, koš. Prostě není nikde koš. Jo, víte co, já musím se jít kontrolovat na optiku, tak vy si zatím běžte dát tohle a já si tady vezmu, tady máte kartu, já dejte si, co chcete, já budu na tu optiku tady. Dobrý den, posaďte se. Přesně tak. Tak jdeme. Jo, já si tady položím kartu. Dobrý den, děvčítky. Převraťte se do těchto
pánů a pouštím. Jo, ještě než já teďka vypnu, sundejte si prosím vás vaše čelenky. No, tak potom vlastně. Jo, to je nemusím tak řeknout. Teď vlastně dám tyhle masky. Vyjmete, no, stejně nejší, tak tak ještě to a tohle musí. Děkuji. Tak, prosím, vaše členky. Tak, můžete se přelít. Tak a naplnit. Děkujeme, na shledanou. No, to jenom počkáme, ne? Jo. No, naštěstí nic. Ne. No, já se potřebuju. To je jedno. No, naštěstí nic s očima nemáte, takže se váš optik úplně mýlil. Naštěstí. Ano, naschledanou. Nazdar. Máš něco teda s očima? Ne, naštěstí ne. Tak jo. No, tak si prostě třeba sedněte nebo víte co. Půjdeme do té rezervace. Takže prostě si tady půjdeme na chvilku. Prostě jako už je večer. Lidi, tohle to bude konec této série, takže doufám, že se mi to líbilo. A uvidíme se při dalších sériích. Čau.